Josef Průša, 33 let. Narodil se roku 1905 v Ivanoviči na Ukrajině. Později žil v Irkutské oblasti a pracoval tam jako desátník místního lesního závodu. Zatčen byl v červnu 1938 a popraven byl 1. listopadu 1938. Věra Hilesová, 36 let. Narodila se v roce 1902 v Sofijivce na Volyni. Pracoval v Maxově kolchozu v Novosibirské oblasti. Zatčena v lednu 1938, obviněna z diverzní činnosti a 3. března 1938 popravena. Václav Lauda, 41 год. Он родился в 1897 году в городе Заверче, в Польше. Позже он жил в Москве и работал мастером фабрики имени Сако и Винцетти. Он был арестован в феврале 1938 и обвинен в посещении чехословацкого посольства и передаче сведений о фабрике. Он был расстрелян 7 апреля 1938 в Москве. Rozálie Nikolajevská, 41 let. Narodila se roku 1897 v Tuchlovicích. Později žila v Chabarovsku na hranicích Sovětského svazu a Číny. Pracovala v radioškole. Zatčena byla v únoru roku 1937. Popravena byla 28. května 1938 v Chabarovsku. Ferdinand Šimáček, 46 let. Ferdinand Šimáček se narodil v roce 1892 v Mikulovicích. Později žil v Pavlovské Slobodě v ruské Moskevské oblasti. V letech 1924 až 1932 byl členem komunistické strany Svazu sovětských socialistických republik. Zatčen byl v březnu 1938 a odsouzen za špionáž ve prospěch Polska a též za přípravu zničení elektrárny. 23. června 1938 byl v Moskvě popraven. Václav Bárta, 54 let. Narozen v roce 1884 v Praze, pracoval jako dezinfektor v pracovní kolonii v Irkutské oblasti na Sibiři. Zatčen v květnu 1938 a 15. června 1938 v Irkutsku popraven. Josef Dlouhý zemřel v 53 letech. Narodil se roku 1885 ve Vysokém na Ukrajině. Později žil a pracoval v Irkutské oblasti jako lesní dělník. Zatčen byl v květnu 1938 a popraven byl v listopadu téhož roku v Irkutsku. Kateřina Kotrbová, 40 let. Rodila se v 1898 году v Moskvě jako Češka. Později žila v Novgorodě a byla domohozajkou. Арестована в июле 1938 года и расстреляна 8 октября 1938 года в Ленинграде. Так же такое. А как только мы таком проиграть, мусим. Почкай, если. Была Млишка, 57 лет. Народился в году 1870 в Салзбруне, в тогдашнем Немецку. Později žil v Novosibirsku a pracoval tam jako technik v továrně. Zatčen byl v červenci 1937 a obviněn byl z účasti v německé rozvědce a za organizování teroristických útoků na Stalina. Popraven byl 19. října 1937. Ondřej Fajman, 62 let. Narodil se v roce 1876 v Semidubech na Volyni. Později žil v Miltiuši v Irkutské oblasti a pracoval tam jako mlynář v kolchoze 1. máje. Zatčen byl v lednu 1938 a obviněn byl z účasti v diverzní organizaci. Popraven byl 3. března 1938. Ivan Svoboda, 52 let. Narodil se roku 1886 v Brně a později pracoval jako obsluha strojů v irkutském Kujbyšově závodě. Zatčen byl v únoru 1938 a popraven 15. srpna 1938 v Irkutsku. Antonín Urban, 32 let. Narodil se roku 1906 v Novém Bydžově. Později žil v Moskvě a působil tam jako architekt. Taky byl členem komunistické strany Sovětského svazu. Zatčen byl v březnu 1938 za špionáž a 7. června 1938 byl v Moskvě popraven. Kateřina Patěrová,
35 let. Narodila se roku 1903 v Praze, později žila v Čeljabinsku. Zatčená v červenci 1937 a popravená 6. dubna 1938. František Valchář, 48 let. Narodil se roku 1890 v Praze, později žil v Moskvě a pracoval tam jako ředitel organizace Gastronom. Zatčen byl v dubnu roku 1938 za účast diverzní teroristické organizaci a popraven byl 20. června 1938 v Moskvě. Narodil se roku 1890 ve Vilniusu v tehdejším Polsku. Později žil v Jaroslavské oblasti. Pracoval tam jako učitel fyziky. Zatčen byl v lednu 1938 za kontrarevoluční činnost a popraven byl 23. února 1938. Ivan Reichl, 48 let. František Karásek, 34 let. Narodil se roku 1904 v Borohrádku, později žil v ruském Pěrvouralsku, kde pracoval v závodě těžícím zemní plyn. Zatčen byl v prosinci 1937 a popraven byl 14. dubna 1938. Vladimír Chalama, 42 года. Родился в 1896 году в селе Боиновице. Позднее работал слесарем в селе Моряковка в Томской области в Советском Союзе. Был арестован в ноябре 1937 года и расстрелян 19 января 1938. Václav Cigroš. Narodil se roku 1899 jako Čech na Ukrajině. Později pracoval v lesním závodě v Irkutské oblasti. V březnu roku 1938 byl zatčen a 16. října ve svých 39 letech popraven. Josef Zimmermann, 52 let. Narodil se 25. ledna 1885 jako Čech v ruském Novorosijsku. Pracoval jako zámečník a v roce 1927 byl obviněn za špionáž, ukrývání přeběhlíků ze zahraniční a kontrarevoluční agitaci a byl odsouzen k 5 letům vězení. V říjnu 1937 byl zatčen znovu a tentokrát obviněn z aktivní kontrarevoluční agitace proti stachanovskému progresu a stalinskému zřízení. Popraven byl 27. listopadu 1937. Ivan Jirsák, 27 let. Narodil se roku 1910 v české vesnici Nová Bohemka v tehdejší samarské gubernii. Později žil v Karélii a pracoval tam jako pekař. V září 1937 byl zatčen a 15. září 1937 popraven. Antonín Toužinský, 43 let. Narodil se roku 1895 v Praze, později žil ve městě Rubliovo blízko Moskvy. Zatčen byl v březnu 1938 a později byl odsouzen za účast v kontrarevoluční, špionsko-diverzenské a teroristické organizaci a 14. června 1938 byl v Moskvě popraven. Anna Raudzepová, 50-ročná, narodila se v roku 1888 v Prahe. Neskôr pracovala jako učitelka v Jaroslavské oblasti v Sovětském zveze. Zatknutá byla v januári 1938 a popravená byla 23. februára toho istého roku. Pavel Čermák, 63 let. Narodil se Čechům v roce 1875 ve městě Ozugrety v dnešní Gruzii. Později žil v tehdejším Leningradu a pracoval tam jako účetní. Zatčen byl v lednu 1938 a popraven byl 22. května 1938 v Leningradu. Ivan Benda, 59 let. Narodil se roku 1897 v obci Drozdovo.
Později žil v uralském Nižním Tagilu, kde pracoval v místním metalurgickém závodě jako architekt. V listopadu 1937 byl zatčen a 31. ledna 1938 byl v Nižním Tagilu popraven. Vasilij Aleksandrovič, 42 let. Narodil se roku 1896 v obci Děsčenka v Bělorusku, později žil v Minsku a pracoval tam jako voska. V červenci 1938 byl zatčen a obviněn jako agent polské rozvědky a 25. září 1938 byl v Minsku popraven. Andrij Sagat, 42 года. Родился в 1896 году в Богемии, а позже жил в Москве. В 1936 году был арестован и обвинен в участии в контрреволюционной вредительской группе. В 1938 году, 5 июня, был расстрелян. Barbora Sojková, narozená jako Češka v roce 1889 v Marianivci v Makarevském okrese Kyjevské oblasti. Žila s manželem jako žena v domácnosti v oblasti Gromovoj v Permské oblasti. 25. prosince 1938 zatčena za členství v kontrarevoluční povstalecké organizaci. Odsouzena 16. ledna 1938 k trestu smrti. Zastřelena v Permi 15. února 1938 ve věku 49 let. Václav Ort, 39 let. Narodil se v Sobotce. Mezi lety 1919 až 1930 byl členem Komunistické strany Československa. Později žil ve městě Kašíra v Moskevské oblasti, kde pracoval jako obuvník v závodě Kooprimont. Zatčen byl v únoru 1938. Byl obviněn z napojení na německou rozvědku, z antisovětské agitace a chválení situace pracující třídy v kapitalistických zemích. Popraven byl 11. dubna 1938 v Moskvě. Miloslav Holubev, 44 года, Čech. Родился в 1894 году в Волынской губернии. Затем жил в Новосибирской области в деревне Сосновка. Работал в колхозе. В январе 1938-го арестован и обвинен в участии в диверсионной организации. Через два месяца расстрелян. Еще через 20 лет реабилитирован. Посмертно. Петр Герасимович, 45 лет. Родился в 1893 году в деревне Кнежица в Австро-Венгрии. Позже жил в Минске, где работал председателем жилищного кооператива и был членом Коммунистической партии СССР. В августе 1937-го был арестован по обвинению в членстве в шпионской организации. 21 января 1938 года был расстрелян в Минске. Ярослав Юсл, 42 лет. Народился в году 1896 как чех в Иркутской области. Později žil ve Velkovu na Altaji a pracoval jako ředitel kulundinského lesního závodu. V červnu roku 1938 byl zatčen a 2. listopadu 1938 byl popraven. Gertruda Arosevová, 28 let. Narozena v roce 1909 v Praze. Ve 30. letech žila se svým mužem v Moskvě. Zatčena v lednu 1937 a obviněna za špionáž a účast v teroristické organizaci. 2. prosince 1937 v Moskvě popravena. Václav Žďarský, 51 год, родился в 1887 году в Праге, жил и работал банковским инспектором в Мамадыше, Татарстан. Был арестован в ноябре 1937 года и расстрелян 11 января 1938 в Елабуге, Татарстан. Владислав Мамек, 35 лет. Народился в году 1903 в Микульчицах, později жил в Ленинграду и працевал в здешней молотовой электроварне. Затчен был в унору 1938 a popraven byl v Leningradu 9. července 1938. Marie Dlouhá, 45 let.
Narodila se v roce 1892 v ukrajinském Žitomiru a později žila v Karélii. Zatčena byla v listopadu 1937 a 9. prosince 1937 byla popravena. Marie Dlouhá, 45 let. Rodila se Anna v gadu 1892 na Ukrajině v городе Žitomir. Posle toho žila v Karélii. Arestována byla v ноябре 37-го года, и 9 декабря 37-го года ее расстреляли. Владислав Манек, 35 лет. Он родился в году 903-м в деревне Микульчице. Позже он жил в Ленинграде и работал в заводе имени Молотова. Он был арестован в феврале 38-го года и расстрелян был в Ленинграде 9 июля 1938. Vincent Wagner, 44 let. Narodil se roku 1894 v české vesnici Bohemka na Krymu. Jeho sociální status záznamu je křesťan a kulak. Později žil v Magnitogorsku, kde byl v únoru 1938 zatčen a 23. listopadu 1938 popraven. Konstantin Zahradník, 28 let. Narodil se jako Čech v Kyjevě v roce 1910. Později žil v karelské Kemi, kde pracoval jako ekonom. V lednu 1938 byl zatčen a 20. dubna 1938 popraven. Julius Rastica, 63 let. Narodil se roku 1875 ve Skalici. V letech 1896 až 1897 byl členem socialistické strany v Budapešti, potom odjel do Ameriky, kde žil do 20. let. Byl členem anarchistické strany, nejprve v New Yorku, později v Jižní Americe. V roce 1935 se přestěhoval do vesnice Šira v Chakaské oblasti na Jižní Sibiři, kde pracoval jako truhlář. V lednu 1938 byl zatčen a 2. srpna 1938 v Minusinsku byl popraven. Josef Malý, 37 let. Narodil se v roce 1901 jako Čech na Ukrajině ve vesnici Krošňa. Poté žil na Urale, kde pracoval jako lesník. Zatčen byl v prosinci 1937 a popraven 11. února 1938. Leopold Gajdoš, 45 let. Narodil se roku 1893 v Bučovicích, později žil v obci Listvaničnoje u jezera Bajkal, kde pracoval jako topič v jaroslavského loděnici. Zatčen byl v březnu 1938 a popraven byl 5. října 1938 v Irkutsku. Aleksandr Kašpar, 42 let. Narodil se roku 1895 jako Čech v Rize. Později žil v Novosibirsku a pracoval tam jako vedoucí výrobní skupiny v závodě Sibstroj Puť. V prosinci 1937 byl zatčen a obviněn z účasti v kadecko-monarchistické organizaci Sojuz spasení Rusii, takzvaný Svaz pro záchranu Ruska. 25. prosince 1937 byl v Novosibirsku popraven. František Kašpárek, 49 let. Narodil se roku 1888 v Čechách, později žil v Omsku a pracoval tam v tamní obuvnické dílně. V červenci 1937 byl zatčen a 29. října 1937 byl popraven. Ludovít Tarnovkin, 36 let. On rodil se v 1901 году v городе Новый Ячин. Затем жил в Советском Свердловске, где работал парикмахером. В мае он был арестован и 23 октября расстрелян. Максим Хедвабник, 62 года. Родился в 1876 году как чех в Кишиневе. Позже жил в Иркутске, где работал как садовод. В октябре 1937 года был арестован и 26 марта 1938 года был в Иркутске расстрелян. Вечная память. Vasilij Karásek, 50 let, popraven 15. října
1938. Nezapomeneme. Jindřich Kovač, 50 let. Narodil se roku 1888 jako Čech v dnešním Rakousku. Později žil v Novosibirsku, kde pracoval jako hlídač v podniku Korpotřebsojuz. V prosinci 1937 byl zatčen a obviněn z příslušnosti k špionsko-diverzní organizaci a 28. ledna 1938 byl v Novosibirsku popraven. Čest jeho památce. Josef Mašek, 44 года, родился в чешской деревне Средняя Сморжовка. Позднее жил и работал в совхозе «Красная пойма». В декабре 1937 года был арестован и обвинен в контрреволюционной шпионской деятельности. 16 июня 1938 года был расстрелян в Москве. Zapaluji svíčku za Jaroslava Zajíčka, který se narodil roku 1909 v Říčanech. Později žil v Kyrově a pracoval tam jako vedoucí v elektrozávodě Komiterna. Zatčen byl za antisovětskou agitaci a popraven 29. září 1938 ve svých 29 letech. Čest jeho památce. Vladimír Danek, 51 год. Родился в 1887 году в семье чехов в Новороссийске. Не был обучен грамоте и всю жизнь нелегально проработал на заводе «Красный двигатель». В январе 1938 года был арестован и обвинен в участии в контрреволюционной группировке и контрреволюционной пораженческой армии. Был расстрелян 3 марта 1938 года. Václav Kor, 39 let. Narodil se v Sobotce. V letech 1919 až 1930 byl členem komunistické strany ČSR. Později žil ve městě Kašira v Moskevské oblasti, kde pracoval jako obuvník v závodě Kooprenant. Zatčen byl v únoru 1938 a obviněn byl ze spolčení s německou rozvědkou. Z antisovětské agitace a chválení situace pracovní třídy v kapitalistických zemích. Popraven byl 11. dubna 1938 v Moskvě. Kvido Petříček, 53 let. Narodil se jako Čech roku 1885 v Lutském ujezdě, byl tehdejší vitebské guberny. Později žil v sibirské vesnici Kymil, kde se staral o koně v kolchoze Karla Marxe. V květnu 1938 byl zatčen a 4. listopadu 1938 byl v Irkutsku popraven. Petr Benedík, 36 let. Narodil se roku 1902 v dnešním Maďarsku. Později žil v Prokopevsku na Sibíři a pracoval ve Stalinové šachtě zpracovávající koks. V červnu 1938 byl zatčen a 19. listopadu 1938 byl popraven. Jasef Hamza, 38 let. Родился в 1900 году в деревне Стржелице, позже жил в Иркутской области в Советском Союзе. Работал начальником сплава в Тайшетском лестранхозе. В ноябре 1937 года был арестован. 27 сентября 1938 года был расстрелян в Иркутске. Александр Вавжин, 44 let. Narodil se roku 1893 ve vesnici Čekohrad na Ukrajině. Během ruské občanské války bojoval na straně Bělohvardíců ve Vrangelově krymské armádě. Za to byl v červnu 1931 odsouzen na 10 let vězení na Soloveckých ostrovech. Během odpykání trestu byl v říjnu 1937 odsouzen k trestu smrti. A 1. listopadu byl v karelském Sandarmorchu popraven. Antonín Chaloupka, 47 let. Narodil se v roce 1891 v tehdejším Rakousku-Uhersku, ale
Později žil ve vesnici Nikolajevka na Altaji, kde pracoval jako obuvník v kolchoze Veliký Perelom. Zatčen byl v březnu 1938 a popraven byl 8. srpna 1938 v Bijsku. Dalším ztraceným jménem je Karel Novotný. Narodil se do dělnické rodiny roku 1896 v Pražských Vršovicích a už roku 1923 se stal členem Komunistické strany Československa. Později se jako správný komunista odstěhoval do Moskvy, kde pracoval jako zámečník v místním Kaganovičově závodě. Zatčen byl v únoru 1938 za údajnou průmyslovou špionáž a nepřátelskou činnost. Poprava zastřelení proběhla už 7. dubna 1938. Tělo pohřbili v Butovu. Karel Novotný byl rehabilitován až z srpnu 1962. Albert Zikmund, 1886 až 1938. Pocházel z Jičína, odkud se kolem roku 1910 vypravil se svou ženou Albínou do carského Ruska, aby tu působil jako rodinný učitel, jak bylo tenkrát u místních boháčů zvykem. Pochytil se na jihu v exotické Astrachání při ústí Volhy a Kaspického moře. Z domova byl nadšený sokol a výuce tělocviku se věnoval i tady, založil dokonce místní sokolskou župu. Stále udržoval spojení se svými bratry v Čechách. Rodině se vedlo velmi dobře. V roce 1916 se narodil syn Zdeněk. Vše změnila bolševická revoluce, která v únoru 1918 postoupila až k Astrachani. Rodina se rozhodla vrátit do Čech, ale už se jí to nepodařilo. Na nádraží v Moskvě byli převáženým majetkem zadržení a nakonec se museli podřídit výhrůžkám a zůstali v Moskvě. Zikmund se posléze rozhodl využít svých schopností i v novém režimu. Jako odborník na tělovýchovu byl v letech 1924 až 1930 jmenován v pořadí druhým rektorem Ústavu tělesné výchovy v Moskvě a prvním vedoucím katedry teorie, historie a metodiky tělesné výchovy. Poté dosáhl až na nejvyšší funkce v tomto oboru. Stal se vedoucím sekce vysokých škol Všeruského výboru pro tělovýchovu sport při Radě lidových komisařů SSR. Pak přišel strmý pád. 8. října 1937 byl zatčen a obviněn z členství v kontrarevoluční teroristické organizaci. Jeho jméno je pod číslem 29 na soupisu 114 osob z Moskvy a okolí, navržených 19.4.1938 vojenskému kolegiu nejvyššího soudu SSR k popravě zastřelení. Seznam stvrdili svým podpisem Stalin, Molotov, Kaganovič a Žďanov, takže vojenské kolegium nejvyššího soudu, konané 25. dubna 1938, už ani nemohlo rozhodnout jinak. Téhož dne byl Albert Zikmund zastřelen a uložen na komunarce. V té době už byla zatčena i jeho manželka Albína. Žádné provinění se u ní nemuselo hledat, protože už od srpna 1937 platil výnos NKVD číslo 00486 o potrestání příslušníků rodin vlasti zrádců. Zvláštní porada NKVD 10. června 1938 vyměřila trest 8 let gulagu a o 2 měsíce později byla z butrské věznice odvezena do 17. ženského táborového speciálního oddělení Kargandinského nápravně pracovního tábora v Akmolinské oblasti v Kazachstánu. Byl to největší sovětský ženský tábor. V roce 1938 se v něm nacházelo asi 8 000 vězeňkin, a z toho 4500 v kategorii žen vlasti zrádců. Tábor byl pověstný přísným režimem, jen v roce 1942 to bylo popraveno asi 50 vězněných žen. Albína Zikmundová byla propuštěna až po odpykání celého trestu 29. dubna 1946.